Krásné odpoledne, přátelé. Vítám vás u sledování našeho pořadu živě z Paládia na televizi Relax. Dnes máme úterý a jak už začíná pomalu v našem pořadu být zvykem, tak každé úterý budeme v našem pořadu spolu s fashion terapeutkou Táňou Havlíčkovou proměňovat některou z našich divaček. Už minulý týden jsme s tím začali a pustili jsme se do proměny paní Lidky Šlichtové. Já už tady u nás ve studiu vítám jak paní Lidku, tak Táňu. Ahoj, dobrý den. Táňo, my jsme minulý týden paní Lidku vyspovídali, respektive ty se snažila rozpoznat její osobnost, protože se nejedná pouze o oblečení někoho, oblečení ho zvenčí, ale i zevnitř. Je to, říkám to správně, ano, o oblečení to jeho správně, jeho duše. Co jsi tedy o paní Lidce zjistila? No, já už v podstatě praxe jako napovídá, takže já, když jsem se právě na Lidku podívala, tak jsem si říkala jemná, oduševnělá bytost, která určitě na první pohled působí velmi žensky, ale je tam taková bezpod ta pánská energie a to je vlastně ten mužský youngový styl ležérní. Uh-huh. Ležérky jsou nesmírně nádherné ušlechtilé ženy a oni mají jediný problém a to, že vlastně jim vlastně to okolí pořád říká, že se mají vybarvit a vzít si nějaké šperky. Jo? A vlastně čím víc se ležérka obléká jak barevněji a výrazněji, tak tím víc se ztrácí, protože vlastně chápeš to, když je ta žena velmi moudrá a oduševnělá a když se překryje barvama a takovým tím bižuterým bástem, tak vlastně ta její duše se úplně sková, ona potom není vidět. Takže vlastně ty ležerní ženy to mají úplně naopak, že oni vlastně potřebují oblečení, které zvýrazní jejich pravou tvář. To znamená oblečení velmi jako kdyby až upozadňující. Za chviličku si řekneme, jak na vás celá proměna zapůsobila. Mě to strašně zajímá samotnou, ale pojďme se společně podívat na minulý týden, jak celá proměna proběhla. Side and let the man go through, let the man go through, move up side and let the man go through, let the man go through, move up side and let the man go through, let the man go through, move up side and let the man go through, let the man go through. If I stole her, somebody else has waved to fly up. Právě měli možnost vidět takový malý sestřih z minulého týdne, když Táňa radila naší divačce Lidce, jak by se měla správně oblíkat. Tak Táňa, jak to proběhlo? Našli jste tady v Paládiu dostatek správného oblečení nebo jste měli problém?
Někde, nějaké drobnosti, třeba kabelky nebo boty, je vždycky jako, to se fakt hledá, jo, to je, ale jako oblečení je dost, já vždycky vyberu a umím vybrat a vždycky, když vejdu do obchodu, tak říkám, že ten správný kousek tam vyloženě na mě křičí. A mně se právě na lice líbilo, že vlastně to její oblečení, to ležerní tady je, jo, jako to se najde opravdu v každém centru. Tam už bylo malinko vidět ty barvičky, které by asi vám měly sedět a podobně. Paní Lidko, vy jste minulý týden přišla v bílém svetříku v džínách, dnes už jste sladěná do modré. Jak vůbec na vás celá proměna minulý týden zapůsobila? Byla jste v šoku nebo vás to naopak potěšilo příjemně, že jste se v tom sama našla? No, mě to povzbudilo a potěšilo a pochopila jsem, jak můj šatník je jeden chaos. Jeden velký chaos a beru to jako výzvu. Výzvu, kdy se mě teď ukázalo, co mě sluší, které barvy, jak to všechno sladit. Takže energie proudí a naciťuju a snažím se zžít teď s novým oblečením. Já bych režii na chviličku poprosila, abychom nakoukli do vašeho šatníku původně, jak vlastně vypadal, protože vy jste tam měla spoustu barviček, pokud to vím správně. Jestli režie někde najde ukázku vašeho šatníku. Je to ono? Vytahala jsem všechno, ano. Co jsem měla. Táňo, co říkáš na tedy ten šatník? No to je to právě, správně, nebo jako, je to špatně, tady hodně barviček. Vidíš, to je prostě úplně katastrofa, protože vlastně v momentě, kdy opravdu ta ležerka se obléká do tady těch hodně výrazných, nic neříkajících vzorů, tak ona se strašně ztrácí, jo. Ta její osobnost jako se stane nic, je to takový jako bezvýrazný, beztvarý jako oblečení, takže vlastně ležerky si musí zvykat na to a opravdu říkám musí, že vlastně to jejich oblečení musí být velmi klidné. Jako oni musí tím oblečením dávat najevo tu oduševnělost. Když já vidím prostě ty haldy těch barev, jo, a to jako chaotických vzorů, tak pak vlastně se máme i v duši chaos. Ono to prostě jako, ono máme všude chaos, v celém životě chaos, jo, protože to spolu souvisí. Takže já to, co vidím, vlastně je opravdu velmi jako razant proměna, jo? A jako vím, že jako to ještě bude doznívat. Mně to teda taky přijde razantní změna, jestli jste byla zvyklá oblíkat se do hodně barevných věcí, jak jsem si všimla asi i s obrázkama různýma vzory. A mě by spíš zajímalo, protože už týden jste nad tím měla čas popřemýšlet trošičku, vyzkoušet si to oblečení. Cítíte se lépe, nebo jak to na vás působí po týdnu? Cítím se lépe a navnímala jsem, že v podstatě to, co jsem nosila, to, co se mně líbilo třeba na jiných a já si to vyzkoušela, že to pro mě byla jenom hra. Jenom hra, nebyl to můj život, protože jsem se necítila dobře. Určitě je to taková revoluce v mém šatníku. Opravdu výzva, kdy teď můžu jít svým životem, kdy moje duše bude spokojená, kdy se budu cítit dobře, takže se na to moc a moc těším. Táni, co bys tady poradila, tak vy jste se už o tom určitě povídali, ale na videu byly vidět takové béžové barvy. Co tady paní Lidce doporučuješ ještě? Určitě je to nádherná kombinace, ta modro, světle modrá, tmavě modrá, určitě medová a hodně právě je nádherná kombinace a tady se velmi sluší béžová modrá, anebo šedá bílá, takové ty velmi klidné barvy, které vlastně Lidku budou paradoxně zviditelňovat. Jo, protože vlastně v momentě, kdy ona je v těch výrazných barvách, tak ona se ztrácí a jde halenka, jo, jakože vlastně jako tam jde ten nějaký kus oděvu, ale vlastně v tom, co má teď, tak najednou jde opravdu Lidka, je vidět její osobnost. Jo. No moc vám to sluší, paní Lidko. Mě by spíš zajímalo, co tedy s vaším šatníkem, předáte ho nějaké kamarádce, nebo jste to vyhodila všechno pryč a nakoupila nový šatník? No zatím jsem to nevyhodila, nebyl na to čas. Protože se zžívám s novým oblečením, ale buď půjde na charitu, nebo kamarádkám, nebo komu zase sedí v jeho stylu. Protože můj styl to není a je to škoda vyhodnit někomu se toho určitě bude. Určitě ano, určitě. Táňo, my jsme už si řekli ohledně oblečení, co a jak by paní Lidce slušelo, ale co třeba šperky a boty, to jsou takové hodně důležité doplňky. Tak co by paní Lidce slušelo? No, to je právě ten paradox, že těm ležerkám moc šperky nesluší. Jo. Třeba ty máš na sobě nádherné šperky, už jsem obdivuju celou dobu tvůj krásný prsten, a který je velmi vhodný pro hvězdy, ale ležerkám tady tyhle ty věci docela vadí. Jo.
A právě, že takže já jsem, opravdu jsme našli jenom úplně malinké drobné náušničky, které jsou vhodné, anebo úplný řetízek. A boty, jako samozřejmě, Lidka mě řekla takový krásný příběh s botama, já bych chtěla, jestli bys nám ho mohla říct. No, já jsem si říkala, než teda můj šatník vyměním, takže si ještě vyzkouším být ta elegantní. Vzala jsem si lodičky, kabát, kabelku a šla jsem do práce. A najednou, jak jsem tak šla, tak si říkám, ty vlastně se nějak necítíš v tom, ty dáváš pozor, jestli se ti nezvrtne kotník, po těch kostkách se ti nejde nějak dobře, to je opravdu nějaké divné. Na druhý den jsem si dala pohodlné, lehké, měkké boty, mokasínky a jsem si říkala, aha, to je ono, teď už ses našla. Ty jsi vlastně ta ležérka, ty si nemůžeš hrát na tu dámu, protože dámou se člověk musí narodit. A tam jsem pochopila opravdu ty styly, že každá žena má prostě svůj styl. Jako ležérka nemůže být prostě elegantní. To je přesně tak, protože vlastně my, jak máme tu představu, že všichni do té práce musíme chodit nějak, jako kdyby tak jako hezky oblečené, tak vlastně to je absolutně nesmysl, protože vlastně každá z nás má opravdu svůj omezený, představte si ten styl jako nějakou, jako kdyby, já nevím, barvu nebo energii, nebo prostě nějaký takovou jako bublinku, v které je nám dobře. A my, když z té bublinky jdeme do nějakých jiných stylů, tak pak nám není dobře, jo. Takže samozřejmě my víme pak, že vlastně, když ta žena se úplně uvolní a jako kdyby nasaje tu energii toho daného stylu, tak pak se vlastně všechno kolem ní začne měnit. Takže vlastně třeba si, já si myslím, že lidce přijde třeba nějaká jako nové nápady nebo nové vlastně třeba změna životní. Nebo taky třeba nějaká práce, jak jste říkala, že byste ráda dělala něco jiného. Paní Lidko, co by mě zajímalo nejvíc asi, tak jak na tu vaši proměnu reagovala rodina? No, jsou nadšení stejně jak já, protože ten chaos v té mé skříni viděli taky. Začne, všimli si asi, že jste hned klidnější, ano. Cítíte se líp. Já jsem za to moc ráda, protože zrovna jsem chtěla vyzvat i vás, milé divačky nebo i diváci. Pokud byste náhodou měli zájem se naší proměny zúčastnit, tak určitě máte možnost. Pořádně si to zapamatujte nebo někam zapište, protože vám teď řeknu e-mail, kam s touhou napsat, když byste se chtěli nechat proměnit. A e-mail zní info@tanahavlicková.cz. Můžete to vidět i na vašich obrazovkách. Paní Lidko, já jsem moc ráda, že jste si to užila a doufám, že se ještě někdy potkáme a třeba si zpětně ještě popovíme, jaká ta proměna vlastně byla. Už s tím delším odstupem času. Já vám přeju hodně štěstí. Mějte se krásně, nashledanou. No a Taňo, ty tady se mnou ještě zůstaň, protože hned po reklamách se k nám dostaví další paní na proměnu a bude to paní Lenka Bílová. Já jsem sama zvědavá, jakou osobností vytipuješ.